Zdravíčko dámy a pánové, jsem Filbo, si to vás u dalšího videa ze hry Hercofanu 4 z modu Millerium Down ze Sovětský svaz. A v minulé epizodě se nám v celku dařilo. Zničili jsme Turecko, Řecko, Albánii, Bulharsko, v podstatě Srbsko už padne za chvilku. Bosna a Hercegovina je taky na pokraji. Tady za chvilku je vyženeme úplně z Rumunska, prostě daří se. Daří se extrémně. Na nějakých místech teď probíhají vylodění, co tak dívám, jo. A postupujeme ještě teda sem, jasně, takže tak. A náš cíl teď bude vyřešit zde. Tady jdou tyhle ty jednotky hlídat to Řecko a tu Albánii, takže já to spustím. Tady nám to celkem se nám daří na dosti místech. Tady zkusíme udělat toto, možná to trošku zabere. Uvidíme, tady jsme teda úplně přepůlili, ale úplně. Takže to je skvělé. A tohle to sami bychom mohli udělat na více místech. A úplně vyhnat tady z těch míst, kde to je tady tak načatý jako už. Tak, to by mělo stačit. Uvidíme, jak to půjde teď. Se tady všechno poblikává, kde se nám chcou vylodit, i když jako to jejich vylodění úplně nebude fungovat stejně. Tady jsme taky ale mohli něco začít už pomaličku vymýšlet. Tady ztratím asi tuhle tu divizi, tady mají už totiž Britové a Němci dost divizí. Tady přemýšlím, kudy dále. Tady to vypadá jednoduše, takže to zkusíme. Jenže my tady úplně nemáme teď připravené jako dost divizí na to, aby jsme byli jednoduše schopni prorazit dál. A trochu tady ty divize budeme mít díky tady tomuhle. No, tady to by muset ale udělat trošku jinak. Sem. Ať to je co nejrychlejší. Tady máme taky teď docela dost ještě divizí, které nic nedělají, takže je využijem. Tady jsou tady americké divize, jako ty jo, se divím. Ale máme tady americké divize. Teď je musíme dostat pryč, ale odsaď co nejrychlejc. Jasně, napadnete všechno, co se dá, to je klasika. Jenže to odrazíme bez problému, já nevím, jestli si to uvědomujou úplně. A potom jim to vrátíme. Uvidíme, jak to půjde tady. Vypadá to nadějně, zatím ustupujou ve velkým, ale jako mají tady hrozně moc divizí. Jo, úplně v pohodě, jsme tady zničili a půjdeme ještě dál a... Tady mají přes pade divizí, já nechápu, kde to beru a... Co pak to je toto? Jo, to je tohle to. To je revoluce, dělaj si prdel. Co je toto, Hergot? Ne, vážně, co to je toto? To je revoluce? To je jako revoluce, my jsme tady tím udělali revoluci. Protože tady nám se objevil úplně nový tank. Který nemá žádný přidělení prostě. A prostě tu je. Takže toto je prostě revoluce. Kde naše proruské jednotky udělali bordel v Ukrajině. To se nám hodí, jenže teď to budu muset zase složitě spravovat tady to. Hodně složitě spravovat. Jak to udělám. Hlavně s čím to udělám, to bude taky důležitá věc. Jenom z těch hlídajíce toto zač, to je tady.
mají nějaký úkol, jak to mám poznat, jako, co je toto za divizi? To je tady ten nemá úkol, OK, tak to bychom mu měli dát nějaký ten úkol. Nebo má tady 20, ne, to je tady ten. Tak sakra, co je? A proč tady toto ale trošku budu muset změnit, to se mi vůbec nelíbí totiž. Tady tak. Tady tak. A ještě někdo tady má tady ten stejný problém. Já doufám, že už ne, asi ne. Zkusíme vytlačit, když jsou v takové blbé situaci teď. Uvidíme, jak to půjde. Protože si budeme teď jsou hodně blbé situaci. Kdy mají tu prostě hodně problém se zásobováním totiž teď. A budou to muset řešit. A my tady vevnitř máme tank z nějakého důvodu. To je ten revolucionářský tank. A tady jsme obklíčili divize, tak to je hodně nice. Takže bylo chytré i zničit. Toto je ale bordel. To nás nezajímá zase, klasika. Tady naše lodi to jako celkem drtí, jo, zjevně. Ne, to jsou ponorky tady to. A kde jsou ty naše lodi? Ty jsou tady. A vyhráváme. Nevyhráváme, takže já nechápu, co tady jako... Tady nejsou žádný potýčky v tom místě. A tady to vypadá pro nás docela i dobře, jako bych řekl. Oni dokonce vyhráli. Wow. Takže toto už se jako fakt rozpadá, jo? A co to? Tady taky jakési obrovské námořnictvo se nám udělalo. Je tady to námořnictvo ještě někde? Hej, ale nám se to hodí, takové námořnictvo. My můžeme využít ve Středozemním moři. Tady tak. To byli kteří, já vůbec nevím, počkáme chvilku. Dobře, už se nám to trošku rozdělilo, tak teď vám tady ty. Prostě zkusíme ovládnout Středozemní moře. A ještě by tady měl být jeden, na to si chvilku počkám. A ten se může zkusit dostat sem, ale nevím, jestli mu to půjde. Takže tak, to nám teda vyšlo celkem dobře zničení Ukrajiny. Až se divím, jak moc dobře, jako tady ta revoluce se nám celkem vyplatila. Jak se to vůbec jmenuje tady to? Absolutně nevím, je to furt jako co to je za, že to má jinou barvu. To je Albánie? Co to je za blbost? Albánia. Se fakt jmenuje Albánie, nebo blbě vidím, ale, ne, počkat. Alenia. To je jedno. Já tam přes ty jednotky nevidím absolutně. Nedá se to nějak zrušit, mám pocit, že to jde. Tak on zruším ty nepřátelský, a tak to se nám taky hodí. Albánia, je to Albánia? Co to je za blbost, protože to je za bug toto. Jako velice zajímavý bug. Tady bychom taky mohli útočit jako. Ne, tady zůstání. Ale se jim to trošku rozpadlo, ta obrana, jako.
A tady jsme teda dokázali teda proniknout dál, to jsem rád. To bude na dosti výstech, co? Tady tohle z toho asi ne. No, ale tak. Tady se nám to nevyplatí, tady. Zkusím taky, tady zkusím taky. Tady zkusím taky. Tady útočíme celkem s úspěchem i. Tady jsme doútočili s úspěchem, tady jsme mohli taky zničit. Já bych řekl, že to teď jde celkem dobře. Se tady poblíkáváme. Tady jsme asi prohráli, tady tu jednotku jsme ztratili nejspíš, tady to mají moc dobře bráněný. Teď se taky zatím rozdělí, jo, to jsem rád. Tady stojí obrovská armáda, která absolutně nic nedělá. Takhle bychom to mohli dát, to by možná mohlo vyjít. Uvidíme, jak to půjde. Mě spíš zajímá, jak to je s tou Albánií tady nahoře. Prý Albániec. Ten na nás útočí, jo, to je bordel. Teď zautočíme s tankem, to by mohlo pomoct minimálně trošku. My jsme teda už jakž takž taky prorazili dál, tak zkusíme ještě dál se dostat. Tady to funguje. Teď udělám důležitou věc a to tohleto. A tady půjdu taky dál, jako kdyby. Jako s tou Ukrajinou teď jde dobře hodně, bych řekl i. A i s Rumunskem to jde hodně dobře tady. Tady zkusíme přepůlit úplně. Jako jde vidět, že se to jim rozpadá, jako nějaký ty jejich obrany. A hodně se jim to rozpadá, protože to fakt brání hodně slabě. Já tady zase můžu útočit jak chcu. Tady mě prostě nic asi nezastaví, tak jako typuju. Tady by mě něco mohlo zastavit už. I když taky to mají úplně slabě bráněný, takže zaútočíme taky vším, co máme. No, vypadá to všude v celku dobře. V celku hodně dobře, až tady na ty dvě místa, a tam se to jakž tak, tam se s tím počítalo, jakž tak, tam jsou velký řeky. Co to sakra? A tady už se dostáváme, tyjo, do soubojů, wow. S ponorkama, aha, aha. To se dalo čekat, že se tady bude válčit s ponorkama. Tady máme taky jakýsi loďstvo, ale to se opravuje, tady to naše loďstvo. Tady se to stává pod nás, tady to, to místo. Tak to má být, tak to má být. Tady máme další tři lodě, to je nice. Tady Finsko pomalu upadá. To je taky v pořádku. A tady jsme teda nakonec dali, fakt, tak to je nice. To je pro ně obrovská rána, jako. Já se jenom chci podívat, abych... Tak tam celá neuvidím, co tam mají za jednotky. Nebo spíš, které státy tam mají jednotky, to mě zajímalo.
To tohle to bude brutální ničit teď. Já doufám, že vydrží ho co nejdýl, jako. O, konec. Oni fakt umřeli. Wow. A to on se nám ještě navíc uvolní spoustu jednotek. Jak to vypadá tady? Tady jsme obklíčili dokonce nějaký, OK. Tady to vypadá v té Ukrajině, no v Albánii v tuto chvíli. Nechal, proč se to jmenuje Albánie, ale OK. To vypadá pro nás taky docela dost dobře. Ne, to tady budu muset nechat. Tady toho posuneme sem. Jako všude to teď pro nás vypadá dost dobře. Oni se snaží ho útočit. S tím se ale počítá. O, oni nám střelili asi pár lodí, nebo to jsou zase nějaký nový. Toto vypadá jako nový lodě, jako úplně zase. Já to nechápu, to je jedno. Jsou tady furt ty naše? Ne, nejsou. Aha, tak to nebudou úplně nový lodě. Ne, jsou to nový lodě, ty tady jsou tady. To je prapodivnost. Podíváme se, jak to vypadá tady. Už ztratili 14 milionů, my 1,5 milionu. Takže já klasicky to tady rozdělím. Jestli máme ještě někde lodě, tak bych to potřeboval vědět, jako. Té lodě jsou teď pro nás extrémně důležitá věc. Aby jsme byli prostě schopni si to bránit a nevylodilovali by se nám sem moc. Ty Helsinky se drží, jo, tam mají dost divizí zmetci. Nechcete třeba zabrat toto. Toto. Tady zase budu muset trošku popohnat. Teď to zase trvá. Jako řekl bych, že to teď pro ně vypadá katastrofálně, ta válka v tuto chvíli. A můžou zkoušet, co chcou, jako jakýkoliv útoky v té Evropě, ale ztratili už tolik divizí, že jako já nevím. Prohráli už v podstatě. Protože tady třeba máme úplně otevřený místa, kdy jsme chtěli, nebo kdy jsme spíš měli divize, tak se tam dostaneme úplně bez problému. Tady to zkusíme taky, tady to neskoušíme, proč? Tady jsme nakonec zachránili tu divizi. Tak to je top, no. Si počkám chvilku. A já se ještě podíváme se ještě tady, jak to vypadá v té válce, jak bychom tady mohli, jestli bychom mohli vyhrát, jako tak. Tady přemýšlím, že jsme zničili úplně jednoduše. Když nevím úplně, no. Zatáhneme do války tyto. Ty jsou na to připraveni. A tyto. Budu doufat, že tady ti se rozběhnou a pomůžou, když to zatím nevypadá, našim spojencům zde. Ale oni to asi zvládají sami v podstatě. Tak to je dobrý, to je v pohodě. No, v pohodě, to zničíme, to je bez problémů v podstatě. Takže tak.
jak vypadají útoky dál, vcelku dobře stále. Teď se nám teď zastavilo na nějakou dobu. Ono se to bude muset trošku asi upravit. Oni se budou muset dostat ty divize všechny. Jak to vypadá tady? Tady to vypadá taky dobře, bych řekl. A jestli to takhle půjde dál, tak pro ně jako za chvilku už nebudou moc jako. Máme když tak 7 atomovek přichystaných, takže když tady něco můžeme vymyslet. Tady třeba už jsme tak jako připraveni celkem dost. Zkusíme. Tady to podpoříme. Tady to vypadá, že jsme mohli dobít konečně nový sad. Jo, ti tady musí zůstat, tady ti tady nemusí zůstat, ti to můžou podpořit. Já jsem zaslyšel atomovku zase, ale no tak tady já ani. To by se nám hodilo, kdyby kapitulovali Srbové, jako. A tady jsou taky mohli začít něco vymýšlet, tady na to taky nejsou absolutně připraveni. Jednoho tady zase budu muset nechat. Jednoho tady budu muset nechat a to bude tady ta. Uvidíme, zatím to vypadá dosti dobře, dosti dobře. I v tom Rumunsku, což je co říct, jako. Rumunsko to před nějakou dobou vypadalo otřesně, absolutně. Přesně tak, konečně. A jim se zase ještě rozbíjí do toho ta hranice ještě víc. Tak to je skvělé toto. No a když jsme u toho... Tak takhle. Jenže toto ještě oslaví, protože Rumuni odešli, ti měli tak 40 divizí určitě. Bych se vsadil. Takže tak jako. Bosna a Hercegovina kapitulovala. A to Srbsko se furt drží, to není možný. Ojoj. Tady zaútočíme dál, tady si to můžeme dovolit a tady si to taky můžeme dovolit. Tady to podpoříme. Tady to taky podpoříme. Tady si to taky můžeme dovolit to podpořit, to je skvělé. Tady půjdeme dál. A tady se nám teda otevírá nové místo na dobíjení. No zatím to pro ně fakt vypadá katastrofálně. Tak kdyby nebyly ty hory, tak už jsou dead úplně. Tady jsou taky mohli zkusit nějaký pořádný útok. Tady to nemá úplně cenu. Mám otázku. Jak to vypadá letecky? Furt v podstatě stejně. Ale tohle bychom mohli přemístit, tady tohle letectvo.
Kolik jich je? 500 skoro už. Tady tak. Tohle to totiž hodně pomůže zase. Taliáni se držijou, to jsme rádi, protože od Taliánu potom přijde jednoduchý útok do Francie a v podstatě takhle překročíme rychle. Obejdeme v podstatě bitvu přes Německo. A přes Česko a Slovensko, tam se s tím vůbec nebudeme srat. Tam v podstatě uděláme jenom podvod a půjdeme dál. Tyjo, ten nový sad se drží teda jako. Tady se stojí úplně zbytečně teď. Není úplně důvod. Spíš sem. Ale no, tady stejně budu muset nechat. A ten bys tam mohl podívat, proč ne. A ještě něco, tady útočíme, tady neútočíme, proč? Tady útočíme, v podstatě všude už útočíme, takže dobrý. Takže zase celkem úspěch, i když jsme se moc neposunuli, tak to je úspěch, protože jsme vyřešili v podstatě už... Ojoj, problém s Ukrajinou je v podstatě vyřešen. Vyšleme tam i ten tank, který tady máme. Hlavně ať to nespojí, protože tady je tak do prkínka. Zničte to, dělejte, toto je dost důležitý útok, jako. A my jsme ho zvládli, protože tady je tak 60, možná 70 divizí. A nic jiného nás teď nezajímá, než zničit je. Jak to vypadá ve Finsku? Helsinky se furt držijou, já nevím, čím to je. Jinak to vypadá celkem dobře. Jen s tím loďstvem bude problém. Teď probíhá další bitva námořní, kde dostávají extrémně přes držku, ale extrémně. Ale přicházeli takhle brutálně o lodi, jako wow. Jde vidět, že pro koho se ta válka vyvíjí dobře. A to i teď, si myslím, že mají 1400 divizí, my máme 761, to už jsme jim sebrali tak 200 divizí, bych i řekl, možná i víc. Takže jako tady jsme hodně na tom dobře. A už mají ztráty 15 milionů a my jsme se až teď dohrávali k tomu 1,5 milionu. Tady se zase stojí, to je hrozný. Valte dál. Dokud to ještě. A tady jsme teda už na maďarském území přímo, jo, dobře. To je taky hodně dobře. A máme ten nový sad, už máme taky dobré, dobré. Byl by v tom čert, aby jsme to nezničili, tady to. Nezničíme. Hergot. Srbsko kapitulovalo, takže skvělé, my zase z toho dostaneme nějaký to vybavení. Tak, ať hned zaútočíme. Nebudem to vůbec zdržovat. Potřebujeme se dostat co nejdál. Tady je zase nějaký obklíčení, jo, to už je tady ale dlouho. Kontrola v Africe. Hele, borci, nechcete jim pomoct, já vám asi ty divize budu muset sebrat. Hlavně ať nám nekapituluje. Náš sovětský Niger. Já se chce, ještě se podívám, do čeho, koho bych mohl zatáhnout do války, tady ty zatáhnu do války. Takže tady tak.
Takže ti to taky ve válce už. A vypadá to jako dost tady, nevím jestli pro nás dobře nebo špatně. Tady jsme jim zrušili to vylodění, tak to je nice, co se děje tady, tady máme jakýsi divize nebo co, WTF. Počkat, a tady je, aha, tady ještě na to stát jeden, nebo na to ani není stát. Tady bychom se o to teď spíš měli zajímat, ale... O, tady další obklíčení a to vypadá na dost divizí obklíčených, taky že to je dost divizí. Takže musíme zničit co nejdřív zase. Tady teda dostali už hodně a už jsme v podstatě z té Ukrajiny vytlačili. Další úspěch teda. Tady je tlačíme z toho Finska furt. Já si myslím, že celkem dobře i úspěšně. Takže tak, tady začíná útočit i Ital. I když nevím, jestli dělá dobře, protože my jsme ještě daleko, aby jsme mu mohli pomoct. A oni už to tady začínají látat, tady tu hranici. A jsme se tam nedostali dál. Už to tady mají celkem dost divizí jako. Že to zase oslabujou tady tu hranici, tady na to je jasně vidět, že tady tu oslabujou celkem. Někde tady to začíná být vidět už. Že je dost oslabená, takže já si můžu dovolit zaútočit na dost míst. Tady to nemá cenu. Kde ještě? Tady útočíme. Tady taky za... Aha, tak on se nemůžeme. No, dobře, nevadí. Tady další pokus zase u Gdaňsku. Ale nevychází jim to absolutně, což je perfekt. Tady se drží ti amici. Už tam nejsou amici, už tam jsou jenom... Co to je vůbec za stát tady to? Uruguay. OK, Uruguay. Já nevím, jestli jako bychom měli vtáhnout do války tady tenhle ten stát. Aby to jako vydržel, ty americký vylodění totiž. No to ještě bude zajímavý toto. Tady jsme v podstatě už dostali, bych řekl i. Tady to vypadá pro nás taky dobře dosti. Tady to nám začíná publikávat, takže to zase zrušíme. Tady zase probíhají dost, jako na dosti místech bitvy. Naše jedna ponorka. Ale snažijou se. Mě by zajímalo, jak jsme na tom teď. Sakra, oni dostali přes držku? Aha, oni dostali přes držku od něčeho. Tak to je dobrý, ale tady už to máme, pozor, tady to už naše, my jsme to dobili. Takže jsme v podstatě odřízli Německo od zásobování, když oni asi nepotřebují zásobování úplně. A tady už nás taky teda sekli, to tak vypadá, že tady už stále nedostaneme. Možná tady na této frontě je ta nějaká ta šance. Uvidíme, ne, moc ne, jako tady se dostaneme prostě už dál nejspíš. Ani v tom Rumunsku, tady to už taky vypadá, v tom Rumunsku blbě, ale teď se nám zase uvolní dost divizí, takže tak. A tady to vypadá dobře ještě k tomu. Ono to ještě půjde. Teď vlastně půjíme Ukrajinu v podstatě. Mám jenom jednu otázku. Aha, my teď děláme tohle z toho. To by taky mohlo udělat nějaký revoluce, jak... Vlastně to byl prostě event, jenom tam to, co nás, co...
jak ta Ukrajina se rozpadla a dalo nám to jedno tankovou divizi. To byl event prostě jenom, který měl přijít v roce 2013. Takže tak. Tady se válčí. Vypadá to, že Řekové mají navrch. Já bych tak rád něco poslal těm Italům na pomoc. Tady třeba vypadá překrásně na proražení. Nebo do té Francie, že bychom jim zase sebrali Miláno. Jenže já nemám divizi za to, abych jim prostě něco poslal. Což mě trošku vadí, jako. A ještě k tomu nás ty tady zaseknou, asi nejspíš už. Ale oni museli oslabit tím pádem tady tyhle ty hranice, ne? Tyjo, my ty tanky tady, no. Nějaký máme hodně dobrý, nějaký ty tanky, nějaký. Oni se zpamatovali nějaký ty tanky, takže tak. Tady jsme mohli zaútočit a dali bychom to, bych řekl. Tady stále likvidujeme Finsko. Aspoň, že to není podobné zimní válce, kde Rusové dostali na prdel. Vlastně nám to bude k něčemu vůbec, bude rád, když kapituluje Finsko. Protože oni tady mají stejně norové jednotky a tady další státy prostě. Jak to vypadá tady? No, nic moc, nepostupujem. Au, to nás zabolelo, si myslím docela, kde to bylo, to padlo sem, se tam nic není, ale zabolelo nás to. A nechápu, z jakého důvodu sem. Tady není nic, nemáme tam jednotky, tady není nic prostě, nic, absolutně nic. Možná kvůli infrastruktuře. A tak to nám stejně mohli hodit na ty jednotky, to nechápu, proč udělali tady do té prázdnoty, to měla být nějaká výhruška. Že můžou, nebo jako co? Můžu od někať převlet letectvo, asi úplně ne, co? Možná odsaď, že bych zrušil. Odsaď taky, že bych mohl zrušit. A tady ty přemístit do nějakého normálního letiště. Tady to jako spoň. My tady máme 833 letadel v Bělorusku. Chyba. Není potřeba vůbec. Dobře. A tímhle s tím bychom mohli trošku spravit deficit v letectvu, který má 2800. Lehce jsme to spravili. Ještě je to někde takhle. Asi už ne, co? Už ne. Ale v podstatě bychom to taky mohli možná i zrušit úplně. Nebo to zmenšit aspoň. Aha. Zmenšení nevíde, protože se to okamžitě vcucne do těch ostatních divizí. No to je jedno. Abych mohl udělat jednu věc, a to je, že bych prostě sebral, že bych zrušil všechny ty letadla. A přeměnil bych je to trošku. Což asi udělám, ale až za kamerou, protože to by byla hrozná mrdačka. Teď se drží on na posledním kousku. Na posledním kousku ta Rumunská a Ukrajiny. I nás odrazili, wow, gratuluji. Ajaj. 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 Že bych něco poslal Italům, třeba pěchotu.
Já tu prostě budu potřebovat na to, až se budu dostávat tady. Pak až se dostaneme tady takhle, budeme mít ty hranice, které budou takhle s tou Vídní, tak to trošku změním. Tady možná vyhrajeme i, a ne možná, ale určitě. No to určitě je silný slovo v tuto chvíli. Takhle vyhrajem určitě. A už tu zase mají tolik divizí, jako kolik chcou, takže tak. Já jim mohu udělat jednu věc, já můžu házet atomovky, že? Na místa, kde jich mají fakt hodně, bych jim to mohl hodit. Třeba sem, jestli můžu. Sakra, jsem zrovna nemůžu. Jsem taky ne. Nevadí. Aspoň kam. Jenom udělám jednu věc. Zase tady poklikám. Tak se s tou atomovkou. Už za chvilku přiletí, dobré. Tak. A teď teda zahájíme klasický útok, zase klasická taktika. Takže tak, dobrý. To asi vyjde nejspíš. Tady ten úder. Všude, kde potřebuje, to jsem rád. On to tady vyšlo taky, wow. Ale já se fakt divím, že jsou schopni to bránit ještě. Nebo divím, oni na to mají ty divize, oni mají 1200 divizí, já mám 762. A z toho já mám jenom 400, že jo. O, tady se zase vyloďujou, kdo? Japonci, na to se dalo čekat. Ajaj. Je to někdo pomoct Nigeru? Já jim asi zabavím nějaký divize, tady jdem. Oni mají totiž dost. Takže... Nějaký, abych tam fakt mohl něco udělat, takže tak... 20 divizí jim sebereme. Kdyby tam šli pomoct sami... Tak bych jim to nemusel brát, jenže jim se úplně nechtělo. Takže zaútočíme takhle. Oni tam přijdou na pomoc krásně. A to je hodně zlé. Tady budeme muset vyslat pomoc nejspíš. O, můžu sem hodit bombu, můžu, nice. Tohle to bude krásný výbuch. Wow, počkat, co? Aha. Aha, to jsem si teda nevšiml úplně. Proč tady nikdo není, z jakého důvodu? Tak toho jsem si ale fakt vůbec nevšiml. Teď tady ty divize se budou muset bránit co nejdýl. To se teď bude hodně zajímavý. A kam s nima? Tady tak. A druhá část sem. Hergo, tak se označ. To vypadá dobře. My je držíme od toho, aby moc nemohli útočit. Zachránili jsme ty divize, skvělá, a ještě jsme v podstatě postoupili. Pevně se to rozpadlo taky ta hranice díky tady tomuhle.
A já díky tady tomuhle můžu dělat toto. Tak to rád celkem víš, že se stalo. Já v teď krásně to můžu rozšířit. V celku bez problémů jíst, tak veme. A dokonce obklíčit. Tak to je hodně najisto, to se nám jako fakt povedlo. Právě jsem tady obklíčil divize, skvělé. Tady další, skvělé. Já bych mohl obklíčit úplně celou tady tuhle tu armádu, co tady mají. Tak toto ale chci udělat a to hned. Tak pojďme. To nám asi nevinde, to si počkám chvilku ještě. Až budu moc lépe útočit. OK, to vypadá už dobře v celku. Útočí ho všichni? OK, teď to vypadá už dobře. Tady to už bychom mohli zvládnout. A hlavně jsme zničili tady tohle z toho obklíčení. Obrovský úspěch pro nás. Kam jdou tady ti? Hele, někdo tady ale musí zůstat. Tak toto je skvělé fakt, jako v tom Rumunsku furt vstupujem. Tady taky, když postoupíme tady na ty tři území, tak to zase se brutálně zlepší naše situace. Ale to až v příští epizodě, protože já bych to asi ukončil tady. Zkontrolujeme ještě, jak to vypadá tady. Ukaž, dobré. Výborně, už jsme to dokonce i přepůlili. V příští epizodě teda zaútočíme tady tak, já si to rovnou takhle naplánuju. Já to zapomenu určitě do příště. Takže tady tak. No a to je asi všechno. Není ještě někde problém. Nevypadá, že by byl ještě někde problém. Potom ještě tady budeme muset zaútočit nějak. No muset. Zaútočíme prostě. A něco nějak pomoct Italům, což bude taky dost důležité, protože tady máme taky svoje věci. Takže tak, já jsem rád za sledování, protože dej like, odběr, komentář a u dalšího videa čus.